mě vždycky v prosinci přišla licence a už na tu licenci musel jsem podepsat papíry a takový ty. No a už mi tam přišlo, které soutěže mám zájem. Čiže já jsem napsal, bo to došly kontrakty a já ten kontrakt, když jsem podepsal, tak jsem ho podepisal v prosinci, koncem prosince, ale věděl jsem, že v květnu jdu na soutěž. Čiže už jsem si musel rozdělit těch 5 měsíců až půl roku, jsem si musel rozdělit tu přípravu. A je to takový, že to ne, že si zrozumíte za 2 měsíce, za 3, že se na to vykašlete. Vtedy to prostě zase bylo přísné, že jsem musel, kdybych nešel na tu soutěž, tak jsem byl pokutován, dostal jsem rok zákaz. A to všechno působí jak na tu psychiku a vy lítáte sám, jo. Všude jsem doletěl jsem sám, protože zase kamarádi neměli na to peníze, alebo někdo nemohl jít se mnou, protože to bylo všechno náročné a drahé. Dneska, když tady klávosím, bla, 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 já vím, že prostě za hodinu to skončí, alebo to, ale já jsem věděl, že když jdu na tu soutěž, tak chci uspět. Chci uspět z mnoha důvodů a posunout se dál. Ale zas jsem začal přípravu a jsem nevěděl, stalo se mi v Dallasu, kdy 3 týdny předtím jsem si zranil nohu. Já jsem nemohl všude, jak dneska se píše, ten byl zraněný. To vůbec nikdo nevěděl. Pak jsem v Dallasu soutěžil, skončil jsem 7. Vracel jsem se z Prahy a všichni psali ty vole, já byl, já skončil 7. a to je na ovno. A co jsem měl brečet, jako bohužel, tak to je, vy nevíte, co přijde, jako s Rulem jsem cestoval v San Francisco, sedíme a on říkal, ty vole, mě se ztratil kufr. Jo, a tam měl za všechny věci, a vy musíte zareagovat. Tady vám přísahám, že jsem odešel z hotelu na soutěž a bylo to v Houstonu a jsem si nechal všechny plavky na hotelu. A teď co? Řekněte, co byste udělali a teď máte jít na pódium a to. No, tak jsem tam vyzlek jednoho Itala, oblík jsem si a šel jsem na pódium. A pozor, to nekecám. A to jsou věci, kdy buď se sesypete, alebo něco udělám. Byly doby, kdy jsem šel na Olympiu a měl jsem dlouhý vlasy a teď jsem se nechtěl dál stříhat, jo? Tak jsme dělali drdol, abych to prostě, jo? Vyhrál jsem mistra světa v Austrálii, tak první ze Singapuru rozhodčí, co přišel, tak mě zdupal, že mám dlouhý vlasy. Jo. A protože zas prostě se mi to líbilo, dlouhý vlasy. Jo. A vy chcete nějak zachovat si aj svoje takové věci. Já ještě si pamatám, v 99. jsem porazil a to mám na listinu. Já jsem skončil 2. na noci šampionu a Kapler se nedostal ani do patnácti. No a pak vidíte, vyhrál Olympiu několikrát. Asi začali víc cvičit, ale ne, to se srandu, to musíte si to z toho trošičku, jsou obrovští a zase záleží tady, jak Ilja říkal, na těch sponzorů a prostě ta doba trošičku zase byla jiná, jako ty lidi, bylo víc sponzorů a dneska právě, že je to špatný a tak, jak Ilja říkal, taky mi lidi říkali, ale nikdo do toho nechce vydávat moc peněz, všechno je drahý, prostě to tady například. A je právě takto pro kulturistů. No a tady, já právě ani když jsem na tu otázku nechtěl odpovědět, ten Big Ramy nebo Walker, když to vidíte, jako je to děs. A je neviděl na vlastní oči, tak to se těžko posoudit a samozřejmě, že je to děsné, jako jsou teda, uvidíme, jak to na té Olympii bude. No, a pak se mi stalo, že za rok je zesporazený na naši šampionu Martinez. Ale prostě to je úplně výjimečné. Kdybyste viděli aj toho Martineza, jo? To jsou, ty svaly narostly tak ideálně, to je prostě něco takového, to máte, jak když jsou 10 ženský a všechny jsou nádherné, krásné a jenom na tou jednou, jak kdyby svítilo světlo a ta je dokonalá. To je právě o té Olympii. Vy se můžete snažit, přijde tam přes 20 lidí, vy bojujete, děláte všechno, ale díváte se na ty lidi a to fakt žasnete, protože oni jsou fakt jako bombový, výjimečný prostě. A ještě oni jsou profici, oni se vědí prezentovat, jo, jako ty volné sestavy, to prostě bylo nádherný. Jo, každý měl svoje image, Matarazzo přišel na všechny vyplazoval jazyk a oni tam žvali, protože to bylo jeho, jo. Ronnie Coleman zase chodil a
tým jel svý a ty lidi to fakt, prostě oni jak ty Američani říkají, my je to show.